z dalšího výkladu, milí štízy, a spolu se podíváme, co vás v březnu čeká. Tak jo, jdeme na to. Od této osoby si dáváte odstup. Protože vy sami potřebujete si ujasnit sami v sobě, co se opravdu v životě přejete. Na jaký věci můžete ještě čekat, v jakých věcech ale už čekat nemůžete. Nikdo více, nikdo méně si uvědomuje už svoji podstatu, sám sebe. A to je důvod, proč vy potřebujete teď momentálně úplně vypnout. Vypnout, distancovat se od určitých lidí nebo osoby. Každý to můžete mít trošku jinak nastavený, samozřejmě. Protože celou dobu jste pořád řešili někoho. Určitý situace s někým. S lidma. A pořád na úkor sami sebe. Pořád jste to dělali na úkor sami sebe. A najednou vám došlo, že tohle to asi nebude tak úplně ta správná cesta, nebo ten pro vás ten lepší postup, jak být spokojený, šťastný sami se sebou. Proto se jakoby distancujete od této osoby. Protože byste si strašně přáli, aby ta osoba vás nebyla že pořád jakoby ta osoba má tendenci jakoby ví, kde vás ta osoba najde, ví, kde bydlíte, zná vaše telefonní číslo. Ale vy nechcete táhnout problémy téhle té osoby. Protože tohle to nechcete po té osobě, aby to dělala. A vy chcete nějakou rovnováhu. Věci, které se neřekly, aby se řekly. A nebo abyste vyšli svojí životní cestou dál, vy budete. Ale co vás momentálně jakoby trápí, je nevědomost. To je to správné slovo, nevědomost. Spoustu věcí máte na vědomý úrovni. Nemáte s tím problém. Ale v této věci, v konkrétní, je to nevědomost, která vás jakoby na jednu stranu nutí stát, a vaše vědomí a snutí jít dál. A teď vy nevíte, jestli máte stát, anebo jít dál. Hledáte odpovědi ne kolem sebe. Hledáte odpovědi v sobě. Prošli jste hodně těžkými životními situacemi. Všechno má svůj čas. A tohle to vy samozřejmě dobře víte. Já vám tady neříkám opět nic nového. Tato osoba
Má něco nevyřešeného ze své minulosti, co se týče své mámy. Ať to víte, nebo to nevíte. Ta osoba začíná více používat svoji intuici. Což je pozitivní zpráva. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.